Ahoj, Ahoj, já bych vám chtěl představit mého syna Ondřeje Broma. mýho tátu znáte? Jak to vlastně s tou knížkou, Ondro, bylo? Já si to vůbec nepamatuju. Kdo vznes ten první nápad udělat knížku o rekonstrukci auta? To už si taky nejsem úplně jistý, ale Já si myslím, jestli to nebyl ty. možná. Každopádně to bylo při jedné z dlouhých cest do Polska, který jsme absolvovali opravdu hromadu kvůli nefocení a dalším jiným podrobnostem. A já nevím, jsme třeba 30 000 těch kilometrů. No, hrozný množství to bylo samozřejmě, ale já se domnívám, že to rozhodnutí udělat knížku padlo ještě dřív, protože při té cestě do Polska, jestli se dobře pamatuješ, jsme přišli teprve na to, jak ten problém nebo tu věc uchopit. Tam jsme přišli na to, že zveřejníme skutečně úplně všechno, tak, jak se stalo. No opravdu při těch cestách vlastně se jako, protože většinou jsme jeli jenom ve dvou, ale i s dalšíma odborníkama na daný téma, tak tam se vlastně jako probíralo všechny ty kroky té rekonstrukce a těch kroků opravdu bylo takové množství obrovský, že vlastně se začalo skloňovat nějaká představa, jak to jako zachytit v čase, nebo jako mít to někde, tady ty znalosti zachycený v knihovně nejlíp. Já bych osobně řekl, ty jsi vydala přeci svoji knížku 10, která byla poměrně úspěšná a myslím si, že chvíli potom vznikl nápad dělat knížku o rekonstrukci mého auta. A takže jako prvotní myšlenku si myslím znes ty. Já když jsem o to přemýšlel, já jsem nebyl proti, ale nakonec jsem si říkal, že to je hrozně pro mě příjemný, že ty informace, které jsem v té době všechny měl v hlavě a pamatoval jsem si je, že se prostě nějakým způsobem ukotvují v čase, protože přeci jenom lidská paměť je velmi, velmi špatná a ty informace se vytrácejí, ty detailní, a v dnešní době už mnohokrát jsem se ke knížce vrátil, protože jsem si některé údaje, zejména data, nepamatoval. No, tady to byla asi nějaká základní jako teda představa a následovala diskuze vlastně jako o množství detailů v knize obsažených. Spekulo se vlastně jako, no, protože známe ty knihy, které vycházejí na tom trhu a máme představu, jaký ty knihy o těch broukách jsou. Tak vlastně jako první představa byla v podstatě více imageové knihy, která je prostá všech detailů a jedná se spíš o nějakou sérii hezkých obrázků, což je většina těch knih na tom trhu si z nějakých praktických důvodů nakladatelů, který mají straže odbornost, by odlákal čtenáře. Naopak, já si myslím, že právě jsou postaveny ty knížky, které se tohoto tématu týkají, zejména pouze na obrázcích. Obsahově jsou velmi strohý. A my jsme si přeci v té Varšavě řekli, pojďme tam napsat úplně všechno, tak jak se to stalo. A mně se ten nápad strašně líbil, protože vlastně šel úplně proti proudu, než který vlastně existuje. Jo, tak jste taky říkali nějaké jako obavy, že by lidi ostaršovali svý novější vozy tím, že se zveřejní ty detaily, ale vlastně jako řekli jsme si nějaký jako dobu, že to je v podstatě jedno a že větším bonusem by bylo, kdyby skrze tady ty detaily, kterými zveřejníme, se objevily další starší vozy. To znamená, OK, jako jestli chcete, tak si ty auta ostaršete, ale my budeme radši, když najdete další starý KDF někde zahrabaný ve Strovách. Možná je potřeba říct, že jsme si tam nechali, jak bych řekl, malou skulinku, že tam skutečně není 100% těch informací. Je tam pár detailů, které tam nejsou zveřejněný, ale jsou to skutečně drobné detaily a málo na to přijde, že ono jako ostařit auto bude velmi komplikované. Každopádně, jestli přijdete na to, co tam chybí v té knize, tak nám napište, jsme zvědaví. To by mě taky zajímalo. Je tam všechno jinak. V průběhu rekonstrukce jsme sbírali samozřejmě pro knihu spousta fotografických materiálů a vesměs celý ten tým, který vlastně po tu dobu sbíral ten materiál nebo vytvářel, byli to všechno mladí lidi. A mě to strašně baví pracovat s mladými lidma, protože mají svoji hlavu, svoje nápady, které jsou neotřelí a vím, že tyhle neotřený nápady jsou prostě fantastický pro takovýhle projekt. Kdo se zúčastnil vlastně? Vlastně celý ten tým byl postavený z mých kamarádů, který mám kolem sebe, a ze spolužáků
To, že chodím vlastně jako na art school nebo na uměleckou školu, je vlastně jako záruka toho, že máme kolem sebe dostatek opravdu talentovaných lidí a já jsem měl velkou radost, že jsme je mohli ke spolupráci oslovit. Takže já bych možná klidně přednes, kdo tam byl, protože to jsou lidi, kteří dělali obrovský kus práce. Začínali jsme s fotografem Romanem Dobešem, což je liberecký fotograf divadelní. Tím toho zdravíme a děkujeme za všechny dokumentární fotky, které s tátou absolvoval z kraje, to znamená, nejedná se o ty studiové fotky, ale ty výlety za tím progresem. Zachytit tu rekonstrukci, třeba například karoserie, protože tam fotografoval nejvíc. Druhým fotografem, který se podílel vlastně na veškerých fotografiích v knize, byl Jonáš Mlejnek. Jonáš je můj dlouholetý kamarád, věčný student všech uměleckých škol na světě, už asi 6. pokud se nepletu, a Jonáš měl opravdu to nejtěžší focení, protože to měl na starosti všechny ty studiové fotografie. To je velká práce na mnoho hodin, obsluha velikého množství zařízení, focení. Já jsem teda u toho asistoval, tyhle výlety jsme absolvovali 3 nebo 4, teď si myslím, 3. Úplně jistý. A bylo to skutečně od rána do večera. Úplně studiu. Na víkend vlastně vždycky. Ano. A v podstatě jsme jezdili v nějakých určitých etapách pokroku té rekonstrukce. Ono to nakonec uvidíte v jedné z kapitol v knížce, tam jak jsme vlastně fotografovali 3krát, tak jsme fotili zásadní věci, nebo zásadní zlomy v rekonstrukci toho vozu. První bylo vlastně úplně hotový podvozek, kde jsme fotografovali skutečně jenom techniku a detaily techniky. Druhý bylo, jak se říká, svatba karoserie s podvozkem, to znamená holá karoserie, která byla přešroubovaná na hotový podvozek. A třetí vlna byla vlastně úplně komplet zrekonstruované auto. Takže tady z těch session, kvůli kterým jsme najeli teda strašné množství kilometrů, vznikla série 2000 fotografií, z kterých se do knížky dostalo, pokud se nepletu, 30, třeba 50, tady těch studiových. Zhruba tak. A já jsem teda potom trávil enormní množství času na retušování těch fotografií. Ty fotografie v podstatě, nebo to retušování těch fotografií, jsme si nastavili nějaké etické pravidla, které jsou ještě přijatelné, to znamená, v retušování v podstatě se rovnaly nějaký světelné nedostatky nebo se vlastně jako utíral prach z auta, tak. Ale pokud byla patina jakýmkoliv původním dílu, tak tam zůstala zachovaná. Přesně tak. Musím podotknout, že i pro mě to byla práce v tom studiu, protože utírat prach ve studiu z toho vozu bylo moc náročné. A pak když se podíváte na ty fotky, tak zjistíte, že jste vlastně nic neutřel. To je taková druhá věc. Ale můžu dosvědčit, že táta teda poctivě se snažil tady těm věcem předejít, ale i tak bylo potřeba. Samozřejmě bylo to komplikované nejenom pro nás, ale i pro Jacka Krajevského, protože ta logistika těch dílů byla poměrně náročná. Co si budeme povídat. Samozřejmě nervozita to, aby se to někde neodrželo cestou ve studiu a tak dále, byla značná. Takže následně po nějakém nebo souběhu s tím fotografováním přišla největší úkol pro tátu a to bylo příprava toho samotného textu nebo toho rukopisu pro tu knihu. Já jsem to měl relativně, řekl bych, jednoduchý. Já jsem vlastně po dobu před rekonstrukcí, vlastně při pátrání po historii a původu toho vozidla nashromáždil poměrně velké množství informací. Jediný problém, který jsem měl, jak celou ten text do té knihy pojmout. Udělal jsem si jaksi nějakou osnovu, podle té jsem měl. Ta osnova se úplně nedodržela, ale nicméně jsou tam všechny informace, které já jsem vlastně v podstatě napsal. Potom, co táta vlastně jako dokončil ten rukopis a byl nějaký jako první takový jako syrovej obsah nebo obsah, tak jsme oslovili ke spolupráci moji kamarádku a spolužačku Kateřinu Šloufovou, která dělá editorku mým předchozím knížkám a poprosili jsme ji jako člověk mimo ten obor, ať to jakoby vlastně projde. Tady začala nějaká tátová spolupráce s Katkou na finální podobě. Já musím říct, že jsem se s tím nikdy nesetkal a byla to skvělá spolupráce, protože to je zase mladá holčina s takovým neotřeným přístupem, jak si říkal správně,
mimo trošku kontext, protože auta nedělá. Mnohokrát jsme jaksi byli trošku vepři, že já některé informace jsem tam chtěl, Katka říkala, že nejsou dobré, ale nakonec jsme vždycky našli nějakou společnou cestu, která si myslím vyústila v poměrně dobrý text. Takže v podstatě Katky práce bylo tady tu šílenou, mega odbornou věc udělat štivou i pro trošku jako normální lidi, kteří se 5 hodin nebaví o tom, jaký má vyšrout jako šalpáky. Přesně tak. Jazykových korektur, jak českého jazyka, tak anglického jazyka se zhostila moje manželka Martina Bromová a jsem moc rád, že to dělala, protože odvedla skutečně poctivou a dobrou práci. A překladu do angličtiny se zase zhostil náš kamarád Jack Colling, který se poradil s těma vlastně nejsložitějšíma technickými termínama. Muselo to být skutečně náročné, protože to tvarosloví, které je v češtině, mnohdy těžko se převádí do jiného jazyka. Nicméně opět mladý člověk. Super spolupráce. Děkujem, Jacku. Dík. Pak jsem přišel teda na řadu moje maličkost a to bylo teda grafické zpracování té samotné knihy. A co k tomu říct, kniha je velice velkorysá, opravdu velkoformátová, tam jsme chtěli opravdu dát prostor těm fotografiím, který stále to pokusili, aby opravdu byly dokonalý. A v podstatě jsme se nějakým způsobem dohodli, že to bude opravdu jako velká kvalitní kniha. Já jedna malá pikantnost nebo jako detail je ten, že jsme pro písmo zvolili švýcarský písmoliny, který v té době byl opravdu úplně nový. Měli jsme vlastně jako docela radost, že jsme si našli takový jako pěkný jako detail, který ještě není úplně známý. Bohužel než ta kniha vyšla za ty 4 roky, nebo jak dlouho jsme ji připravovali, tak to písmo se tady stalo opravdu trendy a je skoro v každé knize. Ale dobře, ale splňuje nám jaksi to, co jsme očekávali. Furt jsme z něj nadšený, je furt opravdu pěkný, jenom ve velké velikosti je jako přísně jako konstrukční, ale v malé velikosti je velmi dobře čitelné. Jako nemám s tím vůbec žádný problém. Touto písmo je vlastně opravdu docela zajímavý, že ty dotahy a tak když jsou v tom velkém nadpisu, tak vidíte, že jsou takový jako technického charakteru a takový jako zlámaný. Když ho potom používáte v těch malých velikostech, tak skoro ho nerozeznáte okem, že to není normální písmo. Takže asi tak, kniha je opravdu jako velká, kvalitní, v tvrdých deskách s plátnem, do toho jsou nějaký takový drobný forky v porovnání toho 41. roku třeba s tím 43. I nějakým způsobem jsme se tam snažili dostat i rozdíl mezi prototypovými autama a těma produkčníma. Ty už bohužel teda nejsou nafocený, ale jsou jenom nějakým jako ve schématu. Ve schématu, no, jak říká. Já teda musím říct, že jako vůbec jako graficky uchopit to obrovské množství informací, které jsou velmi nesourodé, protože samozřejmě pracujeme s historií, pracujeme s technikou, pracujeme s nějakou výkresovou dokumentací, s nějakým porovnáním, tak je velmi, velmi složité. Kolikrát jsme jaksi trošku byli s Ondrou v nějakém sporu, ale samozřejmě bylo to tak, aby nás to posunulo dál a dokončili jsme to tak, aby jsme byli všichni spokojení, nebo oba dva. Určitě no. Já aspoň teda doufám, že té knize byla dána podobná péče jako rekonstrukci toho vozu a doufám, že to bude jako důstojně reprezentovat to množství práce, který zatím je. Táta vlastně sám mi několikrát říkal, že příprava té knihy je stejně množství energie jako já když to hodnotím a prošli jsme vlastně až sem, kdy vlastně knížka je téměř hotová, tak si myslím, že je to stejné úsilí jako celá rekonstrukce toho auta. Možná jednodušší v některých detailech, protože hledání po archivech a dokladování jakoby historie toho vozu bylo náročné, ale časově bych řekl to skoro bude stejné. Asi je na stole otázka, proč jsme knihu nevydali klasickou cestou. Vzhledem k tomu, že to je nějaká část, kterou jsem se věnoval ve své diplomové práci, o tom, jak se mají vlastně jako v dnešní době prodávat knihy, tak byly nastaveny nějaký teoretický
představy o tom, jak by to v dnešním světě nebo v dnešní době internetu mělo vypadat. Jeden z hlavních teda důvodů samozřejmě taky ten, že jsme chtěli mít 100% volnost v té knize, udělat si ji prostě podle nás. No, my jsme prostě nechtěli, aby nám jaksi nějaký nakladatel kladl nějaká pravidla, která prostě my nechceme akceptovat. Přesně. My jsme chceme udělat úplně svobodně. A vzhledem k tomu, že jsme vlastně jako oba dva z oboru, táta je původně tiskář nebo polygraf a já jsem teda grafický designer, tak ty synergie jsou samozřejmě jasný, že si to vyřešíme sami po vlastní ose. Při tady těch úvahách, teda jakým způsobem tu knihu dostat mezi vás, čtenáře, se nejvýhodněji jevil Kickstarter, který nám umožnil vám tu knihu vlastně prodat za to, co nejlevnější cenu dokážeme, bez nějaký přirážky dalších subjektů, který jsou vlastně v tom procesu té prodeje knihy. Takže jsme se vlastně jako rozhodli touto cestou vás přímo oslovit a potom si jako ty zbylé knihy doprodávat po vlastní ose. A při tom vlastně jako došlo na řeč, jakým způsobem ji propagovat. Vzhledem k tomu, že jsme nechtěli jít cestou nějaký klasické reklamy, tak jsme se rozhodli vlastně natočit, dal by se říct, skoro celovečerní dokument o rekonstrukci toho auta a ten rozstříhat na nějaký menší části a postupně máme je naservírovat skrze Kickstarter nebo naší facebookovou page. Jedno z těch videí právě sledujete, další jsou v pořadí a v podstatě dají se ty videa rozložit na dvě části. Jedna část je více imageová, to je nějaký trailer na tu knihu, s kterou nám pomáhali kluci, mý zase dlouholetí kamarádi Luboš Rezler, Adam Mach a Tomáš Bukáček. Já řeknu zase mladí lidi, krásná spolupráce. Perfektní, video je opravdu skvělý, máme z něm extrémní radost. A další část to jsou menší doprovodní videa, rozhovory se sběratelema, rozhovory s tvůrcema toho auta a takový nějaký jako za oponou v podstatě přípravy téhle knihy a ty měl na starosti František Polák a Nikole Pálenská. Já bych možná ještě doplnil jednu podstatnou věc, že my je to pro nás, nebo aspoň pro mě, hobby, je to koníček, obrovský. My nepotřebujeme dělat reklamu, prodávat 10 000 kusů. V podstatě já bych řekl, že to je bibliofilská záležitost. Takže doufáme, že budete mít sběratelských pár kousků v knihovnách a to nám vlastně udělá největší radost. A jak já píšu v předmluvě knihy, že budu nejradši, když ta kniha se najde v nějaké dílně, bude mít ohmatané stránky o toho, jak se v ní listuje při rekonstrukci nějakého starého Volkswagenu. Vzhledem k tomu, že teda tím hlavním prodejním kanálem knihy bude Kickstarter, tak na Kickstarteru je běžnou praxí, že krom toho finálního produktu jsou nabídnuty další odměny, předměty. Tak na těch jsme si vlastně dali taky relativně záležet a doufáme, že vám udělají radost. Jedna z hlavních odměn teda jsou velkoformátové fotografie v studiové, ano, od Jana Šemlenka ve skleněném futrále nebo v kazetě. Potom tam jsou série různých plakátů, všechno to jsou vlastně, budou to jenom limitované záležitosti, takže očíslovaný, kalendáře, pohlednice a potom tam jsou i nějaký speciální odměny, které jsou opravdu jenom jako v jednotkách kusů. Jedno z nich je pozvání od nás na křest knihy Za námi do Čech. A relikviář. A o tom byste mohl něco říct, co vlastně relikviář je? Relikviář. Já jsem celou dobu, co to vozidlo mám a začal se rekonstruovat, schovával kdejaký artefakt, který už nešel použít z toho konkrétního mého vozu. A když jsme v podstatě dokončovali rekonstrukci, tak jsem přemýšlel, jak naložit s těmito artefakty. Původně jsem si je chtěl nechat pro studium, ale nakonec jsme požádali Tomáše Vargu, což je mladý designér, produktový designér. Ano. A já jsem mu řekl svoji představu a Tomáš přemýšlel a vlastně vymyslel jaksi relikviář na cennost
což artefakt toho vozidla skutečně je. Takže se udělalo 16 relikviářů, v kterém je u každé jiný kus originální té karoserie, je tam věnování, je to limitovaná edice, jenom skutečně 16 kusů a je to dokonale designově udělané, to znamená, to my nazýváme relikviáři. V podstatě je na tom zvláštní to, že se z toho auta vlastně žádný kus nevyhodil, všechno se zúžitkovalo a tyhle relikviáře slouží jako odměna pro tvůrce, jako, že dostanou vlastně kus toho auta. Já bych to možná doplnil, že my jsme vlastně ty kusy z rezlého materiálu plechu přetavili do úplně jiné podoby, nejenom jaksi fyzické, ale i jakoby takové filozofické. Jo, souhlas. Ondro, proč nám ta knížka trvala vlastně tak dlouho? Protože jsi furt něco dopisoval. ne, pravda je ta, že po tu dobu, kdy se ta knížka vlastně tvořila, tak a na začátku jsme si řekli, že tam zveřejníme úplně všechno, tak mě napadaly další věci, které pro mě byly důležité a určitě by byly důležité i pro čtenáře a zájemce nebo fandy těchto z těch vozů. Takže jsme tam, nebo já jsem se furt snažil tam ještě něco přidat, ale to už by byla ta kniha tlustá, že prostě už to nelze. Takže v podstatě se dá říct, že jsme tam dostali ty nejstěžejnější věci, který já považuji pro sebe za důležitý. V podstatě ta kniha se, dejme tomu, z 250 stran. Přesně tak. V průběhu těch let nafoukla na 350-360 stran a v podstatě doufám, že to bylo teda ku prospěchu věci, i přesto, že si uvědomujeme, že komunita u nás na Facebooku byla opravdu docela nedočkavá a bylo nám líto to vlastně jako furt odkládat to vydání, ale myslíme si, že to bylo ku prospěchu věci a že to teď oceníte to, že jsme to nevydali dřív, než to uzrálo. Já si osobně myslím, že jsme udělali dobře, protože víckrát asi už takovouhle knížku o tomhle konkrétním autě dělat nebude. Takže je dobře, že jsme počkali, že jsme tam všechno dali. Ty kapitoly, které třeba přibyly navíc, jenom tak pro zajímavost, bylo díky Richardovi Hausmanovi, který nám poskytnul svůj vůz ze 43. roku pro porovnání technických změn, takže se vlastně jako dofocovala celá jedna série fotografií jenom pro tady tu kapitolu toho porovnání toho roku 41-43. Teď si na to zrovna kápnu, protože tohle je kapitola, kterou jsem si tam prosadil vlastně dodatečně, tu jsem ani v rukopise neměl a věřím, že to bude velmi zajímavý pro všechny znalce a fandy těchto aut, protože nikde neexistuje takovýhle porovnání, který jsme my dali do knížky. To nás asi přivádí k facebookové komunitě, která se kolem KD41 vytvořila, za kterou jsme velice rádi. Bez toho, že bychom dali korunu do reklamy do současné chvíle, tak se vás tam opravdu vynořil velká řada. Zdravíme Kongo, který nám vládne v demografických statistikách a díky za vaši přízeň a že jste počkali, než je kniha opravdu hotová. A že jste vydrželi čekat takovou dobu.